5. ledna se z města Cukmantl stávají Zlaté hory. Komunisté připravují vítězný únor. Národní socialista Julius Firth na tyto dny vzpomínal později ve Svobodné Evropě. Jakmile ministři naši podali demisi, objevil se na kolbišti v Praze sovětský ministr Zorin. A tohle to bylo pro prezidenta Beneše velmi výhružné znamení. Prezident Beneš demisi ministrů ale nakonec přijímá a Klement Gottwald triumfuje. Právě se vracím na radu od prezidenta republiky. Pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. S novou vládou si chce zavládnout také ministr zahraničí Jan Masaryk. V den nástupu do úřadu je ale mrtev. Jan Masaryk bude odpočívat v hrobě vykopaném podél hrobky Tomáše Garrigua Masaryka a paní Charlotty. Čestná vojenská stráž stojí u hrobu a je to prostý hrob. Tak prostý a jednoduchý, jako byl život prezidenta osvoboditele i život Jana Masaryka. V bělosném srdci nad rovem jsou vepsána slova. Z rozhlasu se ozývá jiný ministr, ministr školství Zdeněk Nejedlý. Jeho promluvy se stanou jedním ze symbolů nastupujících 50. let. Co to bylo? Ta vlna, jež prošla, prochází stále ještě republikou. Bylo to ke štěstí či ke škodě národa? Nejlepší odpověď vám na to dali ta obrovská shromáždění lidu, příslušníků všech stavů, věku, ženy, mužů i politických stran, která se sama ze sebe, takřka nepřipravená, ale z vnitřního popudu shromáždí. Republika má novou ústavu 9. května a svět vítá nezávislý stát Izrael. Integendeel, ze verbeden het ogenblik waarop ook zij zich zullen kunnen wijden aan de opbouw van hun eigen land, de jonge staat Israël. Na nový stát útočí Libanon, Sýrie, Irák, Egypt, Jordánsko a palestinští Arabové. Začíná arabsko-izraelská válka. KSČ se slučuje se sociální demokracií. V červnu Prahou na dlouhá léta naposledy pochodují Sokolové. Tváří v tvář představitelům KSČ volají při pochodu Prahou, ať žije prezident Beneš. Ten umírá 3. září. Při pohřbu dochází k nepokojům, zatýkání a zákrokům policie. Prezidentem se stává Klement Gottwald. Rodí se kult jeho osobnosti. Pojď národe, věrný národe, s prezidentem Gottwaldem. Děkuji vám srdečně za pozdraví a uvítání. Rád jsem se tu prvně zastavil, co se týká vašeho pozvání do Líšně. O tom musí rozhodnout vláda. A pokud se týká vašeho pozvání do náměstí, to rozhodne domácí akční výbor, jehož předsedou nejste. V listopadu nad kanálem La Manche při letecké havárii mizí polovina československé hokejové reprezentace. Do Prahy přijíždí bulharský předseda vlády Jiří Dimitrov. Domácí propaganda začíná využívat opravdu silné zbraně. Pomocí větru z mraky poslali američtí imperialisté Mandelínku Bramborovou na naši republiku. Otec se synkem něco spozorovali. Sehnou se a naleznou na silnici Mandelínku Bramborovou. To je on, americký brouk. Nejnovější zločinný prostředek amerického barbarství. Praští redaktoři byli v Ženevě na konferenci o svobodě tisku a pochopili, že svobodný tisk je jen na sovětské straně železné opony. No bohužel je to tak, no já přece jenom myslím, že konference bude mít nějaký kladný výsledek, že bude mít hlavně
odezvu v těch zemích, kde se ještě musí bojovat o skutečnou demokracii, protože konec konců jen ve skutečně lidové demokracii je možná opravdová svoboda tisku. Valné shromáždění OSN přijímá Všeobecnou deklaraci lidských práv.